Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Jančou. Dneska máme středu a my si dneska uděláme krouhené zelí vlastně s uzeným a já si jako přílohu k tomu udělám naše halušky, to už jsme se spolu dělali a viděla jsem v krámě hezký zelí, takže jsem si ho nakrouhala a uděláme si ho hezky spolu v hrnci, mám ho ráda. Úplně je to kyselý, zený, kysaný, tomu nesahání popaty. Je strašně výborný a my si ho dneska uděláme. A uděláme si ho tak, jak ho děláme u nás doma. Možná někdo má rád víc na kyselo, někdo na sladko. My patříme k té sladké části populace. Tak a dáme se do toho. Co budeme potřebovat? Samozřejmě hlávku zelí, bobkový list, nový koření, sůl, pepř, kmín, trochu cukru, jednu malou cibulku, mám tady 1/4 kg moravského uzeného, zhruba ta lžíci oleje na smažení a asi ta lžíci mouky na záprašku, aby jsme zelí trošku zahustili, když bude potřeba. Tak a jako první si osmažíme cibulku naší. Jdeme na to. Jako první si rozpálíme hrnec, dáme si do něj olej. A naší cibulenku. Cibuli si hezky osmažíme do zlatova a až ji budeme mít osmaženou, tak si na ní přidáme moravské uzené nebo jakékoliv uzené, co máte doma. Tak, cibulku máme hezky osmaženou, takže si tam přidáme naše uzené. Promícháme. Trošku osmažíme maličko to. Tak, uzeny máme osmažené a teď si přidáme potroška zelí. Nebojte se, že to vypadá, že se nám to tam nevejde, ale zelí se hodně svaří, takže ono ho pak nakonec tolik zase nebude. Promícháme. Tak. Přidáme cukr. Bobkový list, nové koření, sůl, pepř a kmín. A hezky promícháme. Tak, máme promícháno, přidáme trošku vody, zhruba tak 150 ml. Promícháme. Vidíte, že se nám toto hrnce ani nevyšlo, i když jsme tam dali 3/4. Teď už tam máme veškeré zelí a už nám to se ten objem zmenšuje. Tak. Zelí si stáhneme a při mírném ohni nebo stupni, záleží jaký máte sporák, stáhneme a za občasného míchání vaříme do měka. Tak. A za chvilku se k němu vrátíme. Tak, zelíčko nám hezky změklo, máme ho hotové. Doporučuji vyndat bobkové listy a nové koření. Zapamatovat si, kolik jsme tam toho dali. Tak, snad jsem vyndala všechno. A teda na to, že mi tady padají vařečky. Tak, zase jenom jinou. A my zelíčko maličko zahustíme. Dala jsem si jednu polovku lžíci mouky hladké, trošku vody a trošku to zahustíme. Promícháme. Já jsem do zelíčka přidala ještě lžičku octa, aby nebylo úplně sladké, ale spíš takový sladkokyselé, ale převládá tam pořád chuť sladkého. Tak, přidáme ještě trošičku. Hlavně musíme, když to zahuštějeme, pořádně provařit. Někdo zahuštěje bramborou, někdo moukou, jížkou, záleží na každém. To, co má rád a jak vaří. Tak. Hlavně to necháme pořádně provařit. Jak vidíte, tak opravdu nám zelíčko se sedlo, hezky se nám svařilo. Měli jsme vrchovatý hrnec, teď máme tak třetinu. A je opravdu dobré.
Tak já jsem mezi tím, co se mi vařilo zelí, zhruba tak 3/4 hodiny jsem ho vařila na mírném ohni. Jsem si udělala halušky jako přílohu. Tak a můžeme podávat večeři. No a tady máme ten zázrak. Naše domácí zelí krouhané. Jako přílohu jsem zvolila halušky, můžete zvolit chlubatek, nelíky, cokoliv, nebo k nějakému masíčku. Já vám přeju zbytek krásné středy, mějte se fajn a budu se na vás opět těšit v neděli. Ahoj!